Takže zdravím všechny, já jsem Logi, vítám vás u další videa a tentokrát máme novou sérii Slytherio. Tak, máme tu teda první díl, ale já jsem se rozhodl, že tadyhle tu sérii udělám trošku víc originálnější a jelikož jsem si všiml, že skoro nikdo, v Česku minimálně, nedělá Slytherio formou timelapsu. A vím, že prostě s touhle sérií, jako vždycky, jako s každou jinou sérií, začínám opravdu hodně pozdě. Tak jsem se rozhodl, že to chci mít teda trošku víc originální. A bude to teda pár minutkový videjko, který bude zrychlený, bude tam nějaká hudba, bude to bez komentáře, protože co k tomu komentovat u Slytheria prostě. Já teda doufám, že si tohle videjko užijete a jdeme teda na to. Really, nigga? Fuck, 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 fuck!
Tak, tohle by bylo teda z tohohle videa všechno. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak ho nezapomeňte ohnutit lajkem. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čus.